To je hovado jak mluví. A počkej, polož to ani nešahej. Dostal tom kozelkou, jak bryč. Jsme dobře čestí. Tohle má být metalová skupina, jo. My 4, jo. Dead black metalová. Dead happy. Jípáš, babet, vole. Mě dostal pere v kozelku jediná. My jsme dali tu vojnu. Já teďko budu spát a jakože já mám za spání takový zachvaty smíchu. Teď dá názorně ukázat, jak to tady je fiktou, jo. Kdyby já to... Už se dovím, co mi máte zkázat do prdele. Frakční, postup na 10. Další Kdo mi to řekne, co mi máte zkázat, piči mu vedle. Vykuři pitlíka. Hele, kde se může být čura? Polož to, kužák. Jak tam čumíš tím digitálem, vole. Tam už vidina není. Lukášku, zabílku, můj se vyčuje tamhle to. Ne. No. Ne, nesmíš. Hej, co mi máte teda říct? Já nevím. Jak jste si věděl? No. Slyšíš? Tady bude spůra. Jak se jmenou, jde? Kožák je ten? Kožák je ten? Jak se jmenou, ty čuráci? Taky čuráci. Taky v těch žabařích to bylo. Ten generál, když ti říkal tomu. Platonov. To je zmrt. Polož tu brdlí, kožák. Šene, hraje. Jde ten hejču. Vidíš ho, zpívej nám tady. Ne? Šene, jsem tady.